Jmenuji se Zuzana Smrčková a má povídka se jmenuje Za zamčenými dveřmi. Všechno to přišlo nečekaně, jako první kapky deště při modrém nebi. Zpráva odpovídala na zprávu a během chvíle vznikl spontánní plán. Začalo to myšlenkou na divadlo, jeho představení zákulisí. Ale co, když jsou divadla zavřená? Jak to vypadá uvnitř? Nejvyšší čas to zjistit. Zpráva střídala zprávu a Brigit sdělovala svůj nápad Dominikovi, který plán považoval za nemožný, střeštěný a hlavně neuskutečnitelný. Když o tom uvažoval zpětně, sám by nic takového nepodnikl. Ale sám nebyl. Chce vidět divadlo bez herců – Mrtvé kulisy a osamocené kostýmy. Uskuteční bláznivou myšlenku, která ho už od včerejšího večera hryže v hlavě. Alespoň jednou chtěl udělat něco vzrušujícího. A teď se vyskytla možnost a komplic. Jako první přišlo na řadu oznámení rodičům, samozřejmě nepravdivé. Přespí u svého kamaráda Olivera, který mu bude krýt záda, ať se děje, co se děje. Z Brigit se sejde už za hodinu před katedrálou, kde se domluví, jak se dostanou do divadla, aniž by o tom někdo věděl. Přespí v něčí šatně a druhý den se nepozorovaně vyplíží ven. Alespoň jednou udělej něco, za co na tebe budou pišná tvoje vnoučata, opakoval si v duchu. Lež fungovala, zbalil si věci. Doba toho si vzal jídlo, pití, deku a mobil. Nemyslel si, že mu telefon za pár hodin zavaří tak, že je málem odhalí. přišel na smluvené místo včas. Za to Brigit přišla o deset minut později. Máme celý den, ne? Řekla, když uviděla jeho znepokojený výraz. Sedli si na lavičku a začala debata. Brigit si dala neposedný světle hnědý pramen za ucho. Vlasy měla rozpuštěné a učesané, což byl u ní zázrak. Protože za normálních situací její vlasy spíše připomínaly vrabčí hnízdo, které se někdo snaží urovnat, ale naopak to celé ještě zhoršuje. Měla tmavě zelené oči a pyhy, které už nebyly moc výrazné. Vzala si slovo jako první a šla rovnou k věci. Tak jsem uvažovala, jak by se choval třeba herec, který si uvnitř zapomněl kabát. Sklouzla pohledem na Dominika, aby se ujistila, že ji poslouchá. Chvilku se odmlčela a zakoukala se do dálky. Bez varování pokračovala. Nejdřív musíš projít vrátnicí, teda pokud neznáš vchod, kterým by se dalo vejít jinak, což my neznáme. Vrátný by měl být naším klíčem k úspěchu. Využijeme problém, který nám brání ke vniknutí k našemu dobru. Má u sebe všechny klíče od šaten, po vchody do ředitelny nebo na jeviště, každý musí mít minimálně dvakrát. Samozřejmě nás nenechá projít, ale tuto část jsem naplánovala. Výhodou je, že vrátnice je oddělená od zbytku divadla, aby někdo mohl pouštět auta přes závoru na parkoviště. Náš neuvědomělý komplic rád kouří. Výdávám ho často už, když jdu ráno do školy. Přijdu ke vchodu a zaklepu na dveře, jako bych nevěděla, že jsou odemčený. Musí to mít správné načasování, jinak to zkrachuje. Dojdu tam v momentu, kdy bude u závory kouřit a nechá otevřená zadní vrátka. Půjde bezhlavě za mnou, protože teď do divadla nikdo nechodí a já nejsem ani dospělá. Zdržím ho, zatímco ty se vloupáš otevřenými vrátky dovnitř, popadneš několik klíčů a rychle utečeš. Je ti to všechno jasný? Dokončila svůj výklad stejně kvapně, jak ho začala. Vůbec se mu to nelíbilo, a šlo to snadno poznat. To mám riskovat krk, zatímco ty se s ním budeš v klidu vybavovat? Nepřijde mi to fér, chci si to vyměnit, řekl a dal ruce v bok. To se nezamlouvalo Brigit. Zamítá se. Sám víš, že jsem lepší v konverzaci s normálními pozemšťany. Vždyť naposled, co si oslovil cizího člověka kvůli času, si celou dobu nesmyslně tlachal o tom, že čas vlastně neexistuje. Tak na co si ho potřeboval, když teda není? Vytkla mu rozhorčeně. Na mou obranu. Nevěřím v něj. Spěchal jsem domů a ten pán se mnou souhlasil. Ale asi máš pravdu. Budu to muset udělat. A taky si piš, že to uděláš. Řekla už pobaveným hlasem a ještě podotkla: Náš komplic má v jednu obědovou pauzu. O půl ho tajně zasvětíme do plánu a až odejde na jídlo, máme zelenou. Teda. Když vezmeš ty správný klíče. Ve 12.28 vyšli. Dominik se zastavil, ona pokračovala. Vrátný stál u závory a kouřil jako komín. Když spatřil Brigit, hodil špaček na zem a přišlápnul ho. Přivřel vrátka, vešel dovnitř. V ten moment Dominik pomalu vyrazil. Zaklepala na prosklené dveře a se zájmem nakukovala dovnitř. Vrátný, nucen opustit místnost s klíči, vyšel ven za Brigitte. Dobrý den, pozdravila ho nesměle. Chtěla bych se zeptat, proč je zavřené divadlo a jestli, až se otevře, byste naší třídě nemohl poskytnout komentovanou prohlídku interiéru. To víte, chceme někoho, kdo se vyzná. A takové lidi já poznám na první pohled. Nevině se usmála a poslouchala vrátného, který byl potěšený lichotkou. Opravdu umí manipulovat s lidmi, určitě i s mimozemšťany by to nějak dokázala, pomyslel si Dominik, ale na to teď nebyl čas. Přikrčil se, pootevřel vrátka. A ta zakňourala jako starý kocour, kterého někdo zatahá za ocas. Vrátný se zarazil a otočil. Dneska je opravdu vítr, že? Upoutala jeho pozornost znovu Brigit. Po čtyřech se Dominik vsoukal dovnitř ke klíčům. Viděl nápisy jako sklad, kostymérna, maskérna, několik variant jeviště, vchod A a spoustu dalších. Největší část ale zaplňovala čísla. Popadl vždy jeden klíč z páru, jednou jedno jeviště, kostýmérnu, bufet, vchod A a ještě dvě čísla, na která se ani moc nezaměřoval. Nic víc nestihl konverzace mezi komplicem jedna a neuvědomělým komplicem číslo dvě uvadala. Pomlky mezi větami byly další. Vyplazil se ven, vrátka tentokrát ani nezamňoukala a byl pryč. Počkal, až vrátný odejde zpátky do svého království klíčů, které bylo neuvěřitelně rozsáhlé, Potom šel pomalým krokem, na chodníku už se setkal s Brigit, ale dál šli v tichosti. Když už byli znovu před katedrálou, oddychli si. Něco tak napínavého jsem dělal naposled, když mi bylo osm a já se snažil vyplížit z pokoje do kuchyně pro sušenky. To byla samozřejmě úplně jiná úroveň, zajásal nadšeně. To mi povídej. Když mi docházela témata ke konverzaci o prohlídce divadla, zeptala jsem se ho na čas. A on se málem otočil a šel by zpátky, kdybych nezačala o tom, že neexistuje. Vidíš? Už si pro někoho vzorem, ale bohužel se mnou nesouhlasil. Málem jsem se s ním pohádala a když už bylo nejhůř, řekla jsem, že má asi pravdu a on na to, že to má asi určitě. Řekla na jeden dech Brigitte. Vždycky strašně rychle mluvila, ale nikdy ne nesrozumitelně. Ale podle mě pravdu nemá. I když jsem neslyšel jeho argumenty, které by za jisté za nic nestály, uvažoval nahlas Dominik. Ty jsi mi teda koumák. Tak co, máš je? Máš i ty odjeviště? Ptala se nedočkavě. Na mě je přece spolech, řekl a poklepal si na přední kapsu, která jemně zacinkala. Než stihl pan vrátný vyjít na pauzu, snědli si svůj oběd. Teda, jestli se dá houska se šunkou a pár preclíků považovat za plnohodnotnou porci. Když si Dominik dával z kapsy klíče do Batohu a nechal si v ní jenom ten od vchodu A, uviděli pana vrátného ploužit se po cestě. Nejspíše domů nebo do restaurace. Sebrali se a vyšli podlezli závoru a šli k velkým dveřím od divadla doufajíce, že je to vchod A. Byl to on. Klíč bez problému odemkl vstup a oni udělali první krok. Bojácně se rozhlíželi kolem sebe. Viděli schody, po pravé ruce dveře a po levé taky. Dominik hodil klíč zpátky do batohu a vylovil zbytek. Shodli se, že nejdříve vyhledají bufet. Dominik okamžitě pochopil systém čísel na klíčích. První číslo znamenalo podlaží. Bufet měl číslo 235. Šli tedy do druhého patra. Poznali ho skoro hned. Prosklená místnost, která skrývala pult, prázdné police, křesla, stolky a dokonce jednu starou televizi. Odemkli. A vešli. Prohledali všechny zásuvky. K dobru našli ale jenom kexy, sáčky čaje a nějaké konzervy se zeleninou. Brigitte si sedla do křesla a skoro pro sebe si zašeptala: My jsme opravdu uprostřed zavřeného divadla, sami a nikdo o nás neví. Leda, že by ten pán měl nějaké věštecké schopnosti a právě teď volal policii smála se polohlasem. Oba si uvědomovali, že když je někdo chytí, budou mít obrovské problémy. Ale takovou variantu si ani nepřipouštěli. Pan Vrátný, vlastním jménem Dalibor, opravdu neměl věštecké schopnosti. Nadchla ho ale myšlenka na prohlídku divadla. On by ji komentoval. Někdo by ho zaujatě poslouchal. Interiér divadla to není jen tak. Šel do kavárny, objednal si krem roli, preso a rozhodl se zavolat své manželce. Margaret, neuhodneš, co mě právě napadlo. Respektive to napadlo nějakou holku, ale určitě se ti to bude líbit. Jdeš dneska večer za Marijí, nebo se na tebe můžu spolehnout? Jeviště bylo v přízemí. Sešli po schodech dolů, prošli kolem vchodu A a vešli do dveří po jejich pravé straně. Byla to rozlehlá místnost, kde bylo několik bedínek, podlaha se vzadu zužovala a ústila do dlouhé chodby podél, které bylo zrcadlo. Nešlo si nevšimnout velkých dveří, nad kterými bylo napsáno Ticho na červeném světle. Brigitte zaťukala na truhlu jenom tak. Co v nich je? Zeptala se Dominika, i když tento tak mohl vědět. Otevřeli ji. Byly v ní různé rekvizity, jako například umělé ovoce, džbánek, plastový tác, lahvička s modrou tekutinou, falešná dýka, asi 20 malých knížek a různé čepice od baretů po cylindry, klobouky s dlouhým barevným pérem nebo čepec šaška. Dominik si nasadil hnědý klobouk s barevným pérem, které se chlubilo vybledlou, zelenou, modrou a červenou barvou. Brigit si vzala černý cylindr. V další truhle byla spousta košil důkladně poskládaných do komínků. Těch se Brigit ani nedotkla, zatímco Dominik si vzal pro něj moc velkou a volnou bílou košili, která měla rozepnuté tři knoflíky. Rukávy mu úplně zakrývaly dlaně, spodní část košile vysela kousek nad koleny. Brigit se zasmála, ale na nic už nečekali. Zaklapli obě truhly, Batohy si nechali v rohu u dřevěného věšáku, popadli klíče od jeviště a Dominik s dramatickou pauzou strčil klíč do zámku. Klíč pasoval. Stačilo pootočit a dveře byly odemčené. Vklouzli do portálu. Šály jim zprvu zavazely. Ve tmě nešlo nic vidět. Než našla Brigitte v kapse mobil s baterkou, Dominik narazil do stolku na kolečkách a zamotal se do jedné z šál. Malý kužel světla jim musel stačit. Brigitte šla jako náměsíčná doprostřed jeviště. Zaměřila se na rudou oponu, zaklonila hlavu, radostně se zatočila a natřeně vypískla. Dominik se vypořádal s košilí a šálou, které se očividně neměly rády. Jde ta opona roztáhnout? zeptala se Brigit. Dominik se rozhlédl a uviděl tlustý provaz, který vysel u konce opony. Zatáhl za něj. Tahej opačným směrem, zavolala Brigit. Na druhý pokus opona začala ustupovat. Opona jede, hlásila z jeviště. Před ní byla železná opona. Brigit nedokázala skrýt své zklamání. Z druhé kapsy vytáhla notec s tuškou a začala do něj psát. Jak si ho tam, prosím tě, měla? zeptal se Dominik udýchaně a šel pomalu za ní. Budem za železnou oponou, falešný tón už se ztrácí. Je to dobrý začátek? ptala se Brigit. Ty píšeš básničky? divil se Dominik. Spíš je to text k písničce, ale poezii mám hodně ráda. A co Shakespeara? Toho máš ráda? Docela jo, řekla udiveně. Mám ráda jeho sonety. Dominik se postavil, vylovil z rukávu umělou napodobeninu jablka, sevřel ji v jedné ruce, tu druhou nechal podél svého těla. Rozkročil se, upřeně a dramaticky se zadíval na ovoce a teatrálně artikuloval být či nebýt. Toť otázka. Brigid se smála a dodala: Je důstojnější zapřít se a snášet surovost osudu a jeho rány, anebo se vzepřít moři trápení a skoncovat to navždy? Z jeho sonetů? zeptal se Dominik. Z jeho hamleta, ty časový maniaku. Vrátili vše do truhel a vzali si své věci. Na jevišti bez oken utíkal čas rychleji a venku už se pomalu stmívalo. Rozhodli se zjistit, od čeho jsou dvě čísla. 221 a 223 byly klíče odšaten ve druhém patře blízko bufetu. Odemkli si a každý proskoumal šatnu, kterou si dopředu vybral. Dominik měl místnost s menším gaučem, s několika stolky, nad kterými byla zavěšená zrcadla. U každého byla lampička. Nerosvítili, aby nevzbuzovali pozornost. Lampičku si ale Dominik zapnul. Nebudeme chodit po divadle v noci, světlo by mohlo přilákat zvědavce a to nikdo nechce. Zítra je taky den, prohlásila Brigitte. Máš pravdu, řekl Dominik. na ve třetím patře nám asi neuteče. Měla pokoj se skříní, jedním stolkem a velkou pohovkou. Asi to byla šatna pro soulistu. Dominik si schoval klíče od míst, na kterých byli. V kapse si nechali jenom bufet a kostymérnu, v zámcích měli klíče od pokojů. Ticho, které se rozhostilo v budově, bylo strašidelné. Zrušující. Stále tomu nemohli uvěřit, ani pořádně nevnímali, jak moc riskují. Dokud se budovou nezačaly rozléhat hlasy, to je zvláštní. Přísahal bych, že jsem ty dveře zamykal, říkal pan Vrátný své manželce, když vstoupili do skoro vylidněného divadla. Každý někdy zapomíná dalibore, to se stává. Včera jsem se třeba šla naobědovat na balkón a úplně jsem zapomněla, že jsem si tam jídlo už odnesla. Pousmála se Margaret. Co bys chtěla vidět první? Určitě jeviště. Potom bychom mohli zajít někam, kde bych nám mohla udělat ty špagety. Ještě se mi skazí boloňská omáčka. Jeviště zamknout naštěstí nezapomněli, v přízemí se teď svítilo a Dominik i Brigit zavěšení o zábradlí poslouchali zvuky, které slyšeli. Dominik se rozběhl zamknout bufet. Zamkneme se v jednom pokoji a počkáme, až odejdou, jestli teda odejdou. Co říkáš? Ptal se ve spěchu Brigit. Ta návrh odmítla. Blázníš? Zamkneme pokoje a půjdeme je pořádně vystrašit. Děsit dospělé lidi, to si opravdu nenechám ujít. Taky se nebudu vystrašeně krčit pod pohovkou s obavou, že sebe menší pohyb nás prozradí. Potají v divadle jsme jenom jednou. A pospěš si s tím zamykáním. Musíme něco vymyslet, než se vrátí z pódia. Dokončila svou řeč a Dominikovi bylo jasné, že ji o opaku nepřesvědčí. Jeviště vypadá úplně jinak z pohledu herce, je to okouzlující. Kolik musí dát práce všechno uvést do pohybu. Nechtěla bych být na pozici toho, kdo to řídí. Jako napovel zakručil vrátnému v břiše. Půjdeme se najíst, co říkáš? Brigid a Dominik dorazili do bufetu. Otočil klíčem. A světe div se, dveře se otevřely. Tou chvílí byli ve třetím patře, kde seděli u výtahu a přemýšleli, jak dlouho trvá příprava a konzumace špaget dospělým. Oni nemuseli. Mobil z Dominikova batohu začal zvonit. V tichu, kde bylo slyšet jenom skřípání příborů a tichá konverzace, se vrátný zarazil. Co to bylo? se s plnou pusou. V tu chvíli Brigit zmáčkla tlačítko výtahu a ten se v přízemí probudil z hlubokého spánku. Teď už byli vrátný i jeho žena na nohou. Přišli k výtahu, ale ten jenom projel a stoupal výš. Půjdu to omrknout, řekl vrátný a šel pomalu po schodech. Až teď si uvědomili, že nemají kam utéct. Klíče, zašeptala Brigit. Co, nechápal Dominik. Je ta kostýmerna ve třetím patře? Řekni mi, že ano. Ty jsi geniální, řekl polohlasem a vytáhl z kapsy klíče mezi tím, co přebíhali chodbou k číslu 322. Vrátného minuli jenom těsně. Odemkli, vytáhli klíče, zavřeli se a jenom doufali, aby je nezaslechl. Tak pod pohovkou se schovávat nebudeš, ale tady ti to vyhovuje. Psst! Zasyčela Brigitte. Moc nahlas. Uslyšeli kroky. Koukli se na sebe a beze slov pochopili. Schovají se do věšáků mezi kostými. Dveře se pootevřely po zemi se nebezpečně plížil pruh světla. Je všechno v pořádku, zlato? ozval se ženský hlas. Samozřejmě, jenom kostymérky zase zapomněli zamknout. Ty se svou pamětí máš co říkat. A pojď už radši pojedeme domů, ještě nás tady bude strašit duch z výtahu. Počkali hodnou chvíli, Brigit našla vypínač a zapnula světlo. Rozhodli se dnešní dobrodružství ukončit. Dominik zamknul kostýmérnu a odešel do své šatny. Volala mu mamka. Odpověděl zprávou, že je vše v pořádku a že se nemusí bát, že Oliver už šel spát a málem ho vzbudilo zvonění hovoru. Brigitte šla na dámské záchody, kde si vyčistila zuby a šla spát. Do rána zbývalo pár hodin a oni měli čas až do obědové pauzy, ve které vrátný znovu odejde. Brigitte se vyspala krásně. Velká pohovka nebyla jenom dlouhá, ale i pohodlná. Za to Dominik měl bolavá záda. Ležel skrčený na malé napodobenině gauče, která byla tvrdá jako kamení. Skoro se nevyspal, neustále se budil. Ráno ho ze spánku probudilo zaklepání. Trhl sebou, pomalu se postavil a otevřel dveře. A pak, že já mám neskrotné vlasy, řekla Brigit s právě učesanými vlasy. Museli jí dát strašnou práci. Byly načehrané a lehce zvlněné. Vzal klíče a vyšli do bufetu. Dominik našel starou konvici, zavařil vodu, vytáhl dva hrnky a dal do nich sáčky hermánkového čaje. Brigit vytáhla talířek a naskládala na něj keksy, vedle kterých nasypala zbytky preclíků z oběda. Máme to ale výživnou snídani, Zamkli bufet, šli se znovu kouknout na jeviště. Někde tady musí být průchod ke hledišti. Chvíli tápali v šeru, ale našli úzký průchod, kterým se vydali. Dostali se před železnou oponu, baterkou posvítili do hlediště. Vidíš to prázdno, ten velký prostor. Představ si, že by byla odhrnutá i opona, šeptala bázlivě Brigit. Přesně v tyto chvíle naprosto nevěřím v čas. Jsme uprostřed něčeho tak velkého. Nic se nehýbe, nic neplyne, žádný zvuk. V takové chvíli věřím v nekonečnost okamžiku. Brigitte procházela v prázdných řadách a rukou přejížděla po sedačkách. Sedla si na kraj do páté řady a řekla, tak se ukaž, hamlete. Nezapomněli ani na jeden odemčený zámek. Pryč se jim moc nechtělo, ale vrátný už odešel na obědovou pauzu a neměli moc času. Kam dáme ty klíče, zeptal se Dominik. To jsem nedomyslela. Jestli nebude mít odemčené dveře, dáme je do přízemí na jednu z truhlic. Nic víc s tím nezmůžeme. Všechny vchody od vrátnice byly zamčené. Bohužel klíče museli nechat na truhlici s rekvizitami. Klíč od vchodu A nechali na zítce od vrátnice. Podlezli závoru, a vyšli ke katedrále. Ať se rozejdou tam, kde to začalo. Byl to úžasný zážitek. Tak, takhle vypadá zavřené divadlo. Skoro bez lidí, komentovala ještě zachůze Brigitte. Mám pro tebe překvapení, řekl Dominik a šáhl do kapsy. Vylovil z ní malou knížečku, která byla v hnědém koženém obalu. Je mi nějaká povědomá? Je to knížka z rekvizit, dodal Dominik. Jsou v ní texty, někdy i v latině. Musí to být úryvky z představení, jako nápověda pro herce. To je ohromné. Zajásala Brigitte, vzala si knihu do rukou a objala ho. Na tenhle zážitek nezapomenu. Možná tě ten spis inspiruje k nějaké básničce, která bude ještě lepší než ten tvůj Shakespeare. Zasmál se Dominik a obětí jí opětoval.